Vítám vás u dalšího dílu ze Star Wars The Old Republic. Pokud se nepletu, tak teďka nás očekává taková ta legendární zmrzlá pustina zvaná Hot. Takže myslím, že se tam podíváme. No, momentálně jsme uprostřed jedné zmrzlý základny. A já jdu špatně zase. Takže vlastně asi tak, jak by se dalo očekávat, že to tu bude vypadat. Ale je to pěkný, jako musím uznat, že si s tím dali docela práci, na to, že to je prostě jenom zmrzlá planeta, tak tady prostě ty omrzlý zdi, rampouchy tady pěkný. A cutscéna. Tak uvidíme, no. I see Commander Lanklin. My lord, I am Ensign Slint, Commander Lanklin's second in command. You've arrived sooner than expected. Commander is in the field tracking Jedi Zerender, but has failed to report in. His tracer beacon hasn't moved for quite some time. Takže měl jsem se tady sejít s komandérem, ale je tady jenom jeho prostě zástupce. Protože tam ten sledoval toho Zerendra a nějak se nenahlásil zpátky a jeho vlastně GPSka už se nějakou dobu pohnula, takže vypadá, že je tu hej. Did he transmit any information for me? No, my lord. Transmissions on Hoth are sketchy and hard to make secure. This planet is a pitfall of hazards. There's a massive Republic presence and all manner of power-hungry alien pirates. Our forces are stretched thin. A rescue party for Commander Lanklin would take several days to put together. Takže záchranný tým by trval prostě několik dní na to, aby vůbec sestavili, no, okay. Just tell me where to go. Here is the location indicated by the tracer beacon. It's in hostile territory. There are rumors of a heavily defended pirate stronghold in that sector. It will be hard to get in. Takže máme tu piráty, máme tu republiku. Nevadí. The tougher the better. I hope you are successful, my lord. The pirates hate the Empire. If Commander Lanklin has fallen into their clutches, I hate to think what's happened. A vy už je tu, hej. A nemůžu říct, že mi to nějak extra vadilo. Takže jak pak to tu vypadá? No, nemám furt žádný companion gifty pro Pierce. Nicméně kam se máme podívat? No není tak daleko, to bych mohl i dojet. Aspoň vám trošku ukážu tu planetu. No dobře, no. Tak možná neukážu. By the way, Jaisa přece chtěla vidět, jak to tu vypadá. Tak si tady spawnem. A už nám to jede, paráda. No je fakt, že Pierce trošku nesedí, tady jsou takovýhle snowtroopři trošku. A to nevadí. Mám docela i mounta, který k tomu sedí barevně, k tomu outfitu. Takže tak. Ale nemusel jsem ho kupovat, tohle byl vlastně první mount, který jsem na této postavě měl. Jinak, pokud jste na Hotu poprvé nebo jste tu ještě nebyli, tak máte tady Town Trainera, který vám buď to za 20 tadyhle těch cajků, prostě za 20 tadyhle těch cajků vám prodá Town Towna, jakožto mounta. Toho si můžete posílat prostě, můžete si ho poslat z jedné postavy na druhou, takže pohoda. I tadyhle ty se dají tradovat, ale jedlo stojí 100 000, takže můžete si je koupit vlastně za 2 miliony, takže jo, pohodka. A je tu teda druhá možnost, prostě někde na té mapě se nacházejí takový hnízda, určitě na YouTube najdete, kde vlastně můžete prostě tam dojít, nakoupit si ty jabka, co tam prodávali, nebo ty hrušky, nebo co to bylo. A prostě dát to do toho hnízda těm malým Towntownům a pokud se vám to povede, je na to asi třetinová šance, nebo tak nějak, možná ještě menší, tak vám vlastně tak přiběhne vlastně ochranný Towntown a musíte zabít jedlo vampu a pak dostanete tadyhle ten cajk. Trvá to díl, ale máte to vlastně mnohem levněji, což utratíte na tom, já nevím.
to několika desítek tisíc na těch hruškách. Myslím si, že 2 miliony by bylo asi těžší sehnat. Forward bunker, jo. Jinak já nevím, mně osobně se hot líbí, jakože vymodelovaný pěkně. A i to jsou ortolani. Bylo by zajímavý mít ortolana jako kompaniona, to chce docela dost lidí. A vypadá, že vstup bude z druhé strany, takže já se musím dostat nahoru. A koho pak to tu máme? White Maw. To jsou vlastně už ty piráti. Takže já se zkusím mezi nima nějak nenápadně proklouznout. Protože nechci zbytečně tady fightit. Vypadá to, že jedu asi správně snad. Si mě možná všimne. Nope. Jsou totálně vypatlaný. Pohodka. Tak pojď. Pěkně to tu rozjedeme, ne? Tak. Samozřejmě jsou tu trošičku těžší oponenti než na těch předchozích planetách, jak by se dalo předpokládat. Ale já mám dostatečně dobrý armor na to, abych je totálně rozšípal, takže myslím si, že není co řešit. Lenklin's Captors, to jsou ty, co ho zajali, ale nemyslím si, že ho zajali, já bych spíš očekával, že bude tuhej. To jsem možná malinko přehnal tady. S tím riskováním. Naštěstí mám Jaisu, která ho prostě rozštípala. Tak. Kolik tam má? 11. Jo, ty jsem vlastně ty gifty ještě dával. No to nemuselo být až tak špatný. A pak když mám třeba na Jedajce, mám vlastně Kýru, což je vlastně taky assassin prostě s double lightsaberem, tak tu mám na, myslím, že nějak na 20 a to pak dáváte prv pecky. No a kdybych chtěl kompaniona na 50, tak ten to musí vyklírovat sám tady. A to by pak nebyla žádná zábava, mě to spíš baví, to trošku je tady drtit. No, video level. Poslední modifikace vlastně budou na levelu 48. Takže to už bude taky za chvíli. Furt jsou ty double XP, to je prostě, myslím, že to bude ještě až po tom, co vyjde ta nová expanze, takže to bude nějakou tu dobu. Jo, já mám asi rozštípat tohle, co? Jo, dobrý, no ale to lightsaber nebyl tak trošku vidět. Vážně, on to opravdu přežil. Divný. My lord, is that you? I heard the sounds of battle outside and grew hopeful. Rise to your feet, Commander. You're free. Sorry for this trouble, but truth is, my capture gives us great insight into the enemy. Jedi Zarender is a crafty adversary. I thought I was tracking him and his men when I found myself led into a pirate ambush. It seems he had the Republic's elite Tau's commandos lure me off his trail. The Tau's are unmatched trackers, highly cunning. Takže myslel si, že sleduje toho Zarendera, ale přitom ho Talzové, což jsou takový štyrvoký, chlupatý, vysoký, mimozemšťaní prostě z této planety. A takže ho někam odvedli. So you know nothing of Zarendera's mission or destination. Well, I suppose practically speaking, that is the case. I can tell you this.
If Zarand has been given command of the Tals, this weapon he's after must be supremely important. I know where the Tals headquarters is located. Maybe you can force one of them to confess what Zarand is after. Mhm. Takže pokud dostal vlastně velení nad těma Talcema, tak to musí být důležitý. I suppose that will have to suffice. I wish there was more I could do. I hope this lead makes up for my blunder. I'll rendezvous with you at the outpost in the next sector, and we can update Lord Barriss. Mhm. Dobře. Dobře, tak tentokrát už se tam fakt nějak dojedu, proto to střihnu, aby to netrvalo tak dlouho. No je taky pravda, že vlastně HOT má jednu dost velkou nevýhodu, a to, že všechno všude strašně daleko. Ještě dál než na Tatooine, prostě tam jsou aspoň speedry do každé té lokace, takže pohoda, ale tady fakt speeder někde v prdeli a musíte jet prostě takhle na mountovi. Nedokážu si představit, že by někdo tohle šel normálně pěšo, jako to... To by bylo asi na hodně dlouho. Já tady už máme Talce. Tady si můžete prohlídnout. Vida, konečně z nich taky padlo někdy něco, co jakž tak dává smysl. Galactic Blaster, ukažte jak to vypadá. Nic moc, na level 43. Modifikovatelný, takže dobrý, to se možná prodá. Tady to je Vampa, to je, jak jsem říkal, od těch tamtamnech. Takže něco podobného pak budete muset fightit. A není to těžký, jenom je spíš těžký vyvolat ty downtowny. Jo, a mimochodem funguje tam bio... funguje tady bioanalýza, takže paráda. Akorát, že normálně tady asi nebude nic moc, co bych sebral. Že tady nic moc neroste, takže to musím všechno vytříčkat ze zdejších tvorů. No nic no. Se ho teda nic dělat. A mrtví Talzové, jo. Co to? Někdo rozsekal Talzovský komando? Že by nějaký Vampa? To je vlastně taková Star Warsovská verze Yeti, jo, ale... Já mám tušení, že to asi nebyly tyhle ty Vampové. A byl to někdo jiný. Tyhle jeskyně jsou identický na HOTu, to je sled za každou klasu, přesně tato jeskyně, kde prostě tady jsou takhle ty dva vchody okolo a tadyhle ten prostředí takhle dole. Co to? Padavan? Aha. To mě zajímá tohle. A Sith. First Zarander abandons me. Now this. Mhm. Takže ho sleduje nějaký monstrum, jak jste viděli, tak to byl Talc, který se tam zneviditelňoval a tohle. No a Zarander ho tady nechal. I haven't come to kill you. Why should I trust you? You're my sworn enemy. At least a Sith I can see and fight straight up. I won't be assassinated in the dark like these poor Tals. My master would tell me not to attack, but he's not here. Defend yourself, Sith! Mistr by mu řekl, aby neútočil, ale on tu není. No. Ach jo. Parchant jeden, to si říká Jedi. Go ahead and kill me. I didn't want to die at the hands of the beast anyway. You need to calm down. If you'd seen what I'd seen, you know how foolish that sounds. Tals warned my master about Brunmark. He's a savage Tal seeking revenge on Fitzelen and the others for ousting him.
the Terrans care? No. Now Brumark's in here somewhere, murdering. Wait. Did you hear that? No. He's. Mhm, takže tady je Brunmark. Trošku zabijácký, asasinovský talc. Velice zajímavý. Takže... No, všichni jsou mrtví, takže buď to my musíme vypadnout, anebo se přidáme k těm mrtvým, ale... You cannot scare me. Mhm. Takže on vlastně je nešťastný z toho, že vlastně všichni ty Talzové se přidali k tomu Zerendrovi, vede nějaký ten Fecelen a prostě hledá pomstu. No, tak to jo. We should work together. We are of common purpose. I have no intention of disrupting you, Brunmark. Hmm, paráda. Zkusil se na něj trošku takovej dobrý přístup a zdá se, že náš talcík nám dal hodně, hodně dobrou radu a to, že vlastně ta zbraň, kterou Zerendr hledá, není věc, ale další Jedi. Nějaký starý asi tady bude jen tak meditovat asi staletí v ledu. Je to možný, u Jedi člověk nikdy neví. Teleport. No samozřejmě jako vždycky jako nějaký poslušný pes, tady musím informovat Barase, takže jdem na to, ať už to máme z krku. No a zase výtah, no jo. Nevím, kdo by se sakra kopal takovouhle haldou zmrzlý skály, nebo ledovce, nebo co to je sakra. To jsou mi nápady. Jako chápu, že dole může být asi větší teplo, že jo, že to není tak promrzlý, ale... Jestli tahle planeta má nějaký teplý jádro, o čemž by se dalo spekulovat, že by možná mohla mít. I když kdo ví, jak to funguje u všech těchto planet, jo, je divný, že všechny mají dechatelnou atmosféru, teda kromě Kveše, všechny nějak to nemají žádný póly, protože třeba tady ta je plně zmrzlá, Tatooine je plně prostě pouštní, nedává to nějak extra smysl. Jo, tamhle máme zalíst, paráda. Hele, sněžná verze Pierce. Takovýhle, kdybych měl armor pro něj, bylo by to super. Ten black screen před tou kascenou je moc krátký. I can't. Zerend has overridden all my controls. As you can see, Barriss, I control this planet. I've tapped your communications and can anticipate your every move. As Commander Lanklin knows firsthand, the Talls keep me one step ahead of even you. No, já bych řekl, že... No, já vím. Your oversized commanders are on the verge of extinction. Ah, the lapdog returns. If your trainer knows what's good for him, he'll muzzle you. I'm not here for a reunion, Barriss. The last time we met, you were left drained and weaponless. This time you won't be so lucky. My lord. I'm sorry, I... You have failed me for the last time, Lanklin. In sweet slint,
You are now coordinator of my dealings on the Hoth. Don't screw it up, Kalan. I will not disappoint you, my lord. Apprentice, you better have good news for me. Takže Zerentr očividně ovládá ty systémy, nemohl prostě nechat zmizet z toho holopřenosu. No a prej, když naposled se setkali, tak Baras byl nechaný prostě vyčerpaný a bez zbraně. Takže dostal docela rekt asi, no. A že se nějak nesvěřil. Save your strong arm tactics for the grunts. The lost super weapon Zerander seeks is actually a Jedi master named Wyalet. Master Wyalet. Now I understand why Zerander would risk exposure. Before his capture during the war, Wyalet was among the Jedi's most powerful masters. The ship transporting him to me was destroyed in a fierce space battle in this system. I assumed he'd perished, but... Takže ho vlastně chytili a byl transportovaný k němu. Ovšem jeho loď byla zničená a myslel, že zmizel, ale vypadá to, že přežil. Apparently the great Darth Barriss is not immune to blunders himself. All beings blunder. I have survived my mistakes. Will you? During the war, Zerandu was Master Wyalet Padawan. We battled. Wyalet took my lightsaber and used it from then on. If Wyalet is on Hoth, so is my blade. I will concentrate to locate it. Yes, there. Coordinates set, Commander. Now go, Apprentice. Find the lightsaber and the Jedi. My lord, the area indicated is an uncharted quadrant where black marketeers are said to operate. What will you have me do while you're away? Takže... Kdysi dávno prostě spolu fightili a mu sebral lightsaber a ten Demon Hulk díky tomu teďka vystupuje, no. To mi přijde jako kravina, ale proč ne? Prostě dokáže vycítit přítomnost jeho vlastního lightsaberu. Řekněme, že kdyby to bylo jakž tak logický, tak možná jediný způsob, jak by to udělal, je pomocí lightsaber krystalu, protože ten je jakoby silou nabitej, takže by to možná mohlo jít. That's all I need, Commander. The Emperor's speed to you, my lord. Nic od něj nepotřebujeme nějak extra. Jace asi se mnou chce pokecat na lodi, no. Dobře, každopádně, kde by měl být? Někde tady. Dobře, no. Tak jo, já se tam zase střihnu a uvidíme se tam. Teď můžu jenom doufat, že jedu správně, jinak tady to je taky docela zajímavá část Hotu, jsou tady takovýhle lávový, nevím ani jak bych to pojmenoval. Výpustě to asi, to zlí blbě. Sopky to nejsou, to je moc malý, prostě no takový, prostě vylejvá se otepláva. Jinak ku podivu jsou tady i nějaký tyhle ty cajky. Který jsou na bioanalýzu, takže jo, zajímavý. Dokonce i na téhle zmrzlý planetě se něco najde. A teď zjistím, že to je nahoře a budu pěkně v prdeli a budu se tam muset nateleportovat. To bych fakt nerad. S těma cápkama, co jsou okolo mě, s těma jsou vlastně tady příběhovej, prostě příběh Hotu, ten hlavní. Ale ne klasový. To jsou prostě určitá skupina, který tady přežívají v tom mrazu a prostě myslí si, že jsou to týpci a takhle. A co pak to tu máme? Black Market Security. Pohle to, že mě nechají normálně jít? Zajímavý. To vidím poprvé, že by mě někdo nechal úplně v pořádku projít takhle úplně neznámýho člověka, ještě na to šita. No, můžu si spawnout peta, raptor to nebude, ten by tady zmrznul, chudák malej. Hmm.
Kam až půjdem? Semka. A kdyby byli s tím Zerendrem, tak... Nice price for something we thought out from the ice. The lightsaber is yours. Glad we could do business together, Tolls. Aha, no, takže očividně ho nemá u sebe. Něco, rozstavili ho z ledu prostě. No, dobře, no. No, oni mu za ně zaplatí ještě. Whatever they're paying, I'll double it. Another interested party. I smell a bidding war. We're open to offers. Triple, huh? Deal. Men, power up your blasters. Trojnásobnou cenu místo dvojnásobního. Co kdybych já dal čtyřnásobnou? Ti dám eliťáka. Jsi akorát taky eliťák. No, to je zás guláš. Takže teď už si jenom vemu lightsaber. Bylo by dobrý, kdybych ho mohl nechat, ale pochybuju o tom. I have wronged you. Ale... Co kdybych ti dal patku, hajzle? Se Sithem se takhle nemluví. No já si myslím. Parchant jeden. I'm impressed with your skill and strength, Brunmark. You've been most helpful. Takže další informace. Co pak to tu máme? Vypadá to aspoň dobře. Nevypadá to zrovna špatně. A já myslím, že to nebudu potřebovat ani na žádný outfit mod, takže... No i když tohle to docela jo, to vypadá cool. Asi ne. Bude to stačit takhle. Každopádně teď máme jít až do Starship Graveyardu, kde už bude končit pravděpodobně příběh na Hotu, ale já věřím, že pro dnešek už to stačí, takže děkuju za shlédnutí, když tak dejte like nebo odběr nebo napište nějaký komentář. Brunmark nám teda dal další informace a prej se mu nedáme plíc do cesty, ale tak co se, co prostě, no já jako mohl je tady killnout dřív. Divím se, že já, když se musím hlásit Barasovi a tohle, taky vystupoval až tohle. Takže každopádně je to všechno a uvidíme se zase u dalšího dílu.